Takže ahojte lidi, dneska si zareagujeme na song od Lay, Nechte mě. Už jsem si ho, můžu vám, řeknu vám pravdu, už jsem si to, prostě, už jsem si to už poslechla a chci s vámi na to zareagovat, jestli se mi to jako líbí, můj názor prostě. Tak, už to zapneme. Tady asi něco mluví, nebo jakože já olej, že prostě je taková, jaká je prostě. Co mě myslíte, protože já jsem... A proto ta písnička jsme nejde, nechte mě asi. Zatím je to takové. Tam jsou ty jakoby holky s tím mým merchem, nebo ty holky to jakoby představují, nebo tak, chápete? Zatím je to dobrý. Hej, tahle holka mi někoho připomíná. Proč mi někoho připomíná? Obličej prostě, to je jasný. Ale nakonec jen do toho téma. Viděli jste to? Tak, tohle vám musím ukázat. Normálně. Vidíte tuhle čelenku, nebo to má Lea prostě, jako nápis Lea, pane bože, proč to nikoho nenapadlo? Ale ne, dost srandostí, to vymažu. Tak, ať to tady nemáme, že jo. Tak, a je to dokonalý. Tak, a jedem dál. A se refrén. Budu zahrát, teď pak ještě dvakrát, věř, vždy budu za tebou. Nevěřím, nejsi špatná, máš na to, jsi odvážná, nechce už být takovou. Nechce mě už být takovou. Jako, písnička je to dobrá. Takže dávám like. To je hlavně o těch, jako jej, jak tam má být, jako ať ji nechají. Tam ty holky tak trsaj. Dobrý, prostě písnička dobrá. Takže nemám k tomu co dodat, je to dobrý, takže like, ale chci se kouknout na komentáře, což je taková ta perlička, že jo, chápete komentáře, no. Takže koukneme se na komentáře, no. A komentáře jsou vyplné, no jasně. Takže to je teda konec dnešního videa a jo, vydala tuhle písničku před 4 týdnama. A je to jako co slavné už jako. No to je. Takže to je konec dnešního videa, pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like, odběr, popřípadně i komentář. Ahoj!